tady k tomu prtníku. No tak teď tak nějak na kostce a můžu prtníku a šuškách, no. Dobrý. No, ale no, vidíš, ubrus na to je. Ještě ubrus. Bodeček. To je jak do rohu, tam už je, jo. No tak. To je krásný, ty můžeš i nohy strčit, hele, krásně. No. Rozumím, to sedneš, to nemá chybu ty palety. Ukáž.